Milé publiku. Milé děti. Ty tady nemáš žádný děti, Markéto? Ne, to spodívám, vidím. Tak milí dospělí, víte či méně. Vítám vás na dalším Šánelu 5. Je 15. měsíce, to znamená, že je Šánel 5. Někdy od roku 2020, kdy byl první Šánel, který se jmenal Šánel Blond, tak od té doby jsou vystupující pouze dámy. Předtím začalo tady v roce 2016, tuším, tak tam to bylo smíšené. Takže teďka už 4 roky, 3,5, je to pouze v dámském osazenstvu. Jako první vystoupí Helča Skočová. Zkusím o ní něco říct. Poznali jsme se jako blogeři před 10 lety, blogují dnes. Teďka už je Helča i administrátorkou blogu. Je loutkoherečka, recitátorka. Mluvička, ale dostala i nějakou cenu loutkařskou. Kterou dostala? Já myslím, že Matěj Kopecký. Matěj Kopecký. Za přínos loutkovému divadlu nebo za zachování tradice loutkové velodobky? Až tak? Já Helče napsala, tady je kamarád. Helče napsala trilogii, a něco vám o ní poví a přečte vám. Tak bude čistý, nebo jo. Ona všechno vám řekne, Helče. Dobrý večer, děkuji za pozvání Šánovi, už jsem dlouho nikdy nečetla. Já jsem si připravila kousek, ukázky z knížky, kterou jsem napsala na podzim. A součástí té knížky je popis, jak jsem odjela do Itálie, jak jsem se dostala po covidu do fáze, kdy se ze mě stala neurotická, úzkostlivá osoba, která se motala ve smyčce. A ty úzkosti se projevovaly hlavně ve směru k mým nejbližším, od našich dětí, hlavně ty malé. Takže mám 3 děti, nejstarším je 25, pak je Anička a pak máme 6letou ještě holčičku. No a syn tehdy chodil s přítelkyní, už spolu vlastně tehdy žili. A já jsem dostala nabídku odjet do Itálie, starat se o babičku, pomoc přes léto s péči o jednu babičku tam, stále národně. Já ještě přeruším, jo. Nějak asi týden předtím jsme měli společně vystupovat na open air večeru přiměřených depresí. A nějak jsme se potkali a domlouvali jsme co a jak. A načež mi Helča řekla, že dostala nabídku od svý skoro snachy. No. Která nemohla jet pečovat o tu babičku do Itálie, že tam jede ona. To jo, jenomže já jsem s přímo péči o seniora neměla žádnou zkušenost. Navíc jsem měli se mnou holky, Aničce bylo tehdy 10, malé Saše 3. A já, jak jsem byla na něj já jsem byla opravdu ta matka helikoptéra, jo, co lítá nad těma dětičkama. Jako po tom covidu opravdu se to ve mně tak nějak zlomilo, že já jsem byla nesnesitelná. Já jsem měla pořád tendence jako ji chránit, bránit, před vším ochraňovat. A všechno potenciálně nebezpečné odstraňovat z dosahu. Jako, a pořád se mi napomínal, pozor, neběhej, pozor, ať nespadneš, pozor, ať se nebouchneš.
To jako fakt jsem byla děsná, ale nedokázala jsem si pomoct a věděla jsem, že potřebuji jako něco. No a odjet do té Itálie jsem brala opravdu jako takový hodně drastický způsob a prostředek, jak tady z tohohle vystoupit ven. A bylo to jako hodně drsný, protože jsem odjela pryč, starala jsem se tam o tu nemohoucí babičku, holky jsem je měla u té skoro spolutchyně, manžel zůstával v Praze, ten nás tam akorát odvez, byl zlatý, a pak se vrátil zpátky. No a teďka se to tam na mě jako takhle všechno nahrnulo a teď jsem se s tím patlala. V cizí zemi, a neuměla jsem podotýkám, neuměla jsem jazyk, jo, vůbec. Uměla si akorát dělat to. Jo, to je základní slovo. Jako teďka už vím, že se tam vystačíte jako 4 slova. Čau, b, nevím, nechápu, nerozumím. Questo. A čau. To byla. To tak jo, tak já vám přečtu právě. Jo, dělá to je nejpodstatnější. A já vám teď přečtu teda ukázky z toho, jak jsem tam ze začátku bojovala. První den seznámení s Angelinou. Už další den jsem však v Sarnu, ten kouzelný správcovský domek letního sídla hrabiny Jessy, obklopený zahradou a parkem, kde teď budou bydlet moje holčičky, opustil. A přestěhovala jsem se o 17 km dál do bytu k babičce. Já, holka z města, celý život žijící ve městě a posledních téměř 20 let přímo v Praze, člověk, kterému vyhovuje prostor, ruch a možnosti velkoměsta, vlastně i určitá anonymita, jež to prostředí poskytuje, jsem se ocitla na předměstí malého italského městečka. A aby to nebylo málo, tak na samém předměstí toho předměstí. Náš pronajatý pražský domek s velkou zahradou se nyní vyměnil za malý třípokojový byt s balkonem v menší bytovce. Prostě jak se říká, když změna, tak změna. Setkala jsem se s těmi, s kterými budu v nejbližší době nejvíc ve spojení. S Mirelou a Prankou, dcerami Nony Angely, s jejíž péči jsem jim měla to léta pomáhat. Doufám, že se nevyděsíš, říkala mi při seznámení s obavou Mirela. Víš, matka je na tom opravdu špatně. A varování bylo na místě. Angelina byla skutečně jiná než seniori, se kterým se při mých aktivitách běžně stýká. Ti jsou sice limitovaní určitými zdravotními handicapy, pohybují se nejčastěji s pomocí chodítka, špatně slyší a během kulturních programů nám někdy usnou. Jestli je to z důvodu své únavy nebo díky programu jsme se rozhodli neskoušet. Ale jsou komunikativní a se zájmem o okolí. Tady jsem však uviděla v křesle sedící malou osobku. Vypadalo to, že vůbec nevnímá, co se kolem ní děje. Pouze zvedala pokrčené nohy nahoru a zase je zdupnutím vracela na podlahu. Byla pod pažemi a kolem hrudníku volně připoutána vypolstrovaným pokruhem z důvodu, aby z toho křesla nespadla, protože jediný další pohyb, který zvládala, bylo kývání se dopředu a dozadu. Hlavu měla mírně zakloněnou a oči pevně zavřené. Občas vydala jakýsi neartikulovaný zvuk. Samozřejmě, že mě už před odjezdem z Česka informovali, že Angelina je takzvaný ležák. Seniorka naprosto odkázaná na péči druhých, takže jsem věděla, nebo tedy vlastně jsem si myslela, že vím, co mám očekávat. Přesto mě realita, viděná na vlastní oči, docela zaskočila. Páni, jak tohle zvládnu, bleskla mi hlavou, ale snažila jsem se dát své rozčarování najevo co nejméně. Přišla jsem k Angelině, jemně jsem jí zavřela za ruku a italsky se jí představila, jak jsem se to pracně předem naučila. Řekla jsem jí, že jsem Helena a že tady teď budu s ní. Netušila jsem, jestli mě vnímá. Pak už jsem se plně soustředila na vše, co mi Mirela a Franka povídali. Vysvětlovali mi denní rytmus Angely, dávkování léku a jak se obsluhuje solevatore, to je pojímaný zdvihač, jeřábek, který velmi usnadňuje manipulaci s Angelou a její přemístěvání. To se babička zabalí do takového speciálního baku z pevné látky z popruhy, ty se upevní na háky na rameni toho jeřábku a babička se pak zvedne do výšky. Vypadá potom trošku jako paraglidista. Na solevatore jsou kolečka a je to takový jeřáb a vozíček dohromady. A díky tomu zařízení je možné nepohyblivého člověka pohodlně a bezpečně přenést, kam je potřeba. Povídali mi, že Angelině je 96 let a do 91, že byla plně soběstačná. Že teprve posledních 5 let se začala horšit až do současného stavu. Učili mě, jak se Angela připravuje jídlo, jak jí má krmit a dávat pít. Podotýkám, že vše v italštině s pomocí Google překladače a názorných ukázek.
Dívala jsem se, že z toho všeho ještě nemám v hlavě pátrací balon a že chápu, co mi sdělují, protože jediné, co jsem v té době uměla italsky bezpečně říci, kromě dotazu, kde najdu záchod pro řvoucí dítě, to je z předchozí kapitola. Bylo ti, grácie a dělat. Ano, děkuji a zmrzlina. Po obědě jsme Angelo společně uložili k odpolední siestě a Mirela s Frankou se se mnou rozloučili s tím, že jedné knižkanou až později odpoledne, aby mi pomohla s Angelou z postele a vysvětlila mi její další odpolední program. A potom i pomohla s večerním ukládáním. Prý ať se teď najím a odpočinu si. Obě sestry byly tak moc úhodné a pozorné. A pak odešli. A zůstala sama. Sama v cizím bytě, který se teď měl stát mým dočasným domovem. Sama se seniorkou, z níž jsem měla trochu strach. V krku se mi udělal divný knedlík, který mi bránil se volně nadechnout. Byla to směsice stesku a panické hrůzy. Zůstala jsem totiž sama. A uvědomila jsem si, že já neumím být sama, teda takto sama. Vidím, že se kolem mě neustále pohybují dcerky, manžel, pes, taky velké děti, přátelé, já nebývám sama. Když jsem si doma chtěla ukrást pár chvíl jen pro sebe, musela jsem stát velmi brzy ráno, kdy všichni ještě spali. To se mi podařilo mít svůj čas. Pouze tehdy jsem si mohla klidně cvičit jogu, jít si zaběhat, meditovat, učit se, než se všechno doma začne probouzet. Nyní jsem však zůstala jinak sama. Tady nehrozilo, že se každou chvíli otevřou dveře dětského pokoje a rozespalý kutanatý brouček se mi půjde spolu do náruče. Zamrkala jsem a vyzvrhnala slzy deroucí se mi do očí a šla do kuchyně připravit si jídlo a vařit si svou poobědovou kávu, což je můj každodenní rituál. Chtěla jsem se zaměstnat a zahnat nějakou známou, cílenou činností ten šílený strach a smutek, co mě svírá. Jenže jsem se v té cizí kuchyni vůbec nevyznala. Hledala jsem hrnce. Hledala jsem pokličky, hledala jsem vařičky, hrnečky, talíře, příbory. Hledala jsem tu blbou kávu a nemohla jsem ji najít, přestože mi Franka s Mirelou říkali, že káva v kuchyni je. Nakoupeno, že taky je, jenže nevěděli, co mám ráda, tak si napíšu seznam, že mi si přinesou. Bojovala jsem s plynovými hořánky starého sporáku, co by jen z Praze vařil na elektřinu. Zkrátka nic nešlo. Vše bylo úplně jiné, když jsem byla zvyklá a než jsem znala. Soufala jsem si sedla v obyváku na židli a rozbrečela se. Proboha, do čeho jsem se to pustila? Věděla jsem, že jsem chtěla změnu, že jsem potřebovala změnu. A bylo mi jasné, že to, s čím teď procházím, je nutný proces. Ale ta situace byla tak těžká. Skutečně jsem si v té okamžiky myslela, že mě to rozdrtí, že to nám stojí. Pochybovala jsem, že zvládnu tu náročnou péči o Angelu. Odloučení od holčičky, vzdálenost mezi mnou a manželem. A tak jsem si utřela nos a oči. Chtěla jsem změnu? Tak ji mám. A nedovolím, aby mě zlomila. Slíbila jsem pomoct péči o babičku? Tak to splním a všechno se naučím. Řekla jsem, že se chci zbavit těch svých neustálých omezujících strachu a přestanu se všeho bát? Tak je na čase, abych s tím začala. Zvedla se hlavu, zhluboka se nadechla, vstala a šla do kuchyně najít to pitomíka. První panický základ krize jsem překonala. Bylo mi jasné, že přijdou další, ale rozhodla jsem se, že to mě taky neskolí. Pustila jsem se do boje a neuteču. Následující den jsem pokračovala v učení se péči o Angelu. Ráno přijela Franka, společně jsme babičku uměli a převlékli, přemístili do obývacího pokoje a já jsem první šla připravit snídaní. Angela snídala rozdrobené sušenky v mléce. Do takto připravené kaše se přidávala med a jakýsi vitaminový prášek pro podporu vitality. Vzala jsem všechny ingredience, ukázala jsem je Francii, jestli je to OK, a po schválení jsem tady vše připravila. Jen mi bylo divné, že se ten vitaminový prášek nějak nechce rozpouštět, ať ho míchám jak chci. No, nakrmila jsem Angelu, dala jí léky a šla jsem po úklíze. Snažili jsme se s Frankou komunikovat, i když jazyková bariéra našemu chlábosti mě značně bránila. A babička přitom neustále dřímala. Franka jí ze spaní rušila. Když bude takto spát přes den, nebude pak spát v noci, vysvětlovala mi. Snažila jsem se Angelu také budit. Potřebovala jsem jí dávat pít. No ona však měla částečně ochrnutý jícem. Políkání dělalo potíže a pokud se jí dělalo něco řídkého jako voda, nikdy byla zahuštěná. Často se zakuckávala a pak se zlobila a odmítala se znovu napít. Bylo to takový téměř celodenní boj o to dostat do ní co nejvíce tekutiny bude možné. Někdy vypila celou sklenku najednou a v pořádku, někdy nezvládla ani jednou polknout. Ten druhý den, co jsem se o ní učila pečovat, jsem si stoupla do sedmí.
podávala jí kusok chleb v chlebíčku s brčkem a snažili se jí přesvědčit, aby se napěl. Neochotně vzala slámku do pusy a pokusila se nasát tekutinu. Jenže nastal ten druhý z výše popsaných případ. Zakuckala se okamžitě a všechno vyprchla. Dostala jsem přímý zásah. Pořádně, že jsem se musela jít převlášnout. Ovšem v první vteřině jsem zůstala nevřícně stát a zvíjet. Franka stuhla. Podívala jsem se na ní a v ten moment jsem se začala smát. Naplno. Celá ta situace mi najednou přišla tak hrozně komická. A tím smíchem ze mě spadla značná část jí, kterou jsem v sobě neustále cítila. Další v uvozovkách zábavná situace nastala o něco později, když šla Franka připravit babičce oběd. Po chvíli za mnou totiž přiběhla z kuchyně, v ruce držela známou plechovku, ukazovala mi a překvapeně mi vysvětlovala, že to ale není vitaminový prášek, ale káva. Tak tady je to kafe, co jsem včera hleděla. Lesklo mi hned hlavu. Pak jsem koukla na Franku, vzala jsem do ruky mobil a překládač a napsala. Skvěle. Takže jsem jich snídaní dala kávu a ona stejně celé dopoledne prospala. Tentokrát vybuchla smíchem Franka. Naštěstí toto byl jediný přehmat, kterého jsem se dopustila po celou dobu, co jsem Angelu pečovala. Druhý týden. Mluvím jako debil, ale jsem na to hrdá. Počala jsem se mluvit i tak. Jednoduché věty, které jsem nejčastěji používala. Potřebovala jsem se domluvit s babiškou, ale i s Mirelou a Frankou. To mi říkal. Tak to je asi jedno, jak na Angelu mluvíš, jestli česky nebo italsky, když je v takovém stavu, ne? Jenže ne. Když jsem jí při krmení řekla, otevři pusu, prosím, neudělala nic, protože nevěděla, co po ní chci. Ale když jsem jí řekla, a pěle boca, per favore, mohla jsem jí nakrmit. Když jsem na ní mluvila a říkala jsem jí třeba při převlékání, co budeme dělat, uklidnila se a věděla, co má očekávat. A tak jsem se učila. Ale perly, které ze mě kolikrát vypadly, stály za to. Například vlastička mi vysvětlovala, jak moc záleží, obzvláště v některých slov na správném přízvuku. Takže například slovo ankore. Pokud se dá přízvuk doprostřed na slovo o, znamená to ještě. Pokud se řekne celé slovo krátce, znamená to kotva. Ať si na to tedy dávám pozor. Tak moc jsem se snažila si to zapamatovat, že jsem si to samozřejmě popletla. Takže když jsem krmila babičku, důsledně jsem jí říkala Aprila boca per favore, ancora cucchiaio. Chtěla jsem říct, otevři pusu, prosím, ještě lžičku. Jenže málo, cože to nebylo gramaticky správně, navíc jsem to říkala se špatným přízvukem. Takže jsem pořád opakovala, ať babička otevře pusu, protože kotva lžička. Taky takové kapelo, kapely, kapelety. První znamená klobouk, druhé slovo vlasy a třetí je druh těstoviny. A řekněte sami, jak by se mi to nemohlo plést. Ale všichni mě ujišťovali, že na to, že jsem v Itálii teprve jeden týden, mluvím výborně a dělám ohromné pokroky. To mě sice těšilo, ale jsem realista. Moc dobře jsem věděla, že mluvím jak debil. Ale i na to jsem byla v danou chvíli náležitě hrdá. Já ještě poprosím, jestli bys o sobě něco řekla. Já jsem Manuela viděl poprvé asi před měsícem na nějakém open micu a moc se mi to líbilo, jak hraje, tak jsem ji hned pozval. Tak já předně děkuju za pozvání a omlouvám se za pozdní příchod, že jsem si to špatně přečetla a myslela jsem, že to je po osmí, takže... Takže děkuji mu za pozvání, já jsem jmenuji Manuela Hrajnová a nejčastěji hraju s kolegyní Luckou duetu, ale dneska budu hrát teda solově. Nejvíc času teď trávím vlastně učím kytaru tady na Praze 2 a do toho ráda vlastně hraju, tak doufám, že se vám to bude líbit. Zvolila jsem takové skladby, které jsou doufám líbivý a ne zase tak posluchačsky obtížný, takže snad se trefím do vkusu. Takže prosím, teďka dvě. Dvě teďko? Jo. Děkuju. Tak já začnu asi tím, co slyšeli tady kolega španělská romance. Thank you.
jednu na přání, jestli znáš, zvládneš. Bude e-mol. Můžu zkusit, ale nevím. Já se nevím úplně. Možná jdu půlku. No. Dneska 40% vystupujících na Šánovou 5 je takzvaná skočná. Takže... Dáváš sahají u tady. Tady. Takže další vystupující je Anička Skočová, prostřední dcera Helči, prostřední dítě Helči. Jak říkala, tak ty nejmenší je teďka 6, to je 13 a Rabinovi je 25. Pojď na to. Řekni nám něco o sobě. Tak ne. Dobrý. Začala psát knížku tak před 2 dny a to jsem se jakože začala dělat tenhle ten deníček, ten jakože já jsem ho měla, jenomže jsem se ho chtěla trochu jakože vylepšit, takže jsem se tam dala i nějaký stránky z jiného bloku, protože ten už byl popsaný a proto mě pak napadlo tohle. Takže kapitola první. Přemýšlela o tom, co se stalo. Co se to vlastně stalo.
Byla v nemocnici na lehátku. Někam ji odvážili. Nikdo na ní mluvil a nemohla se vzpomenout, kdo to byl. Ani tomu člověku nerozuměla, co říkala. Když v tom ji vyrušil hlas a zase byla na stejném místě. Takže, proč si to udělala? Ptal se psycholog. Julie. Julie mi odpověděla. Budeš se mnou mluvit? Ptal se psycholog dál. Jen když budu chtít, prskla na něj Julie. Dobře, a řekneš mi, proč jsi chtěla spáchat sebevraždu? Řekl. Protože už mě nebaví jen tak sedět a trpět. Už tady nechci být. Řekla Julie. Nevím, proč tady vlastně pořád jsem. Řekla dál. Protože tě zachránil, řekl psycholog. Viděl přesně. To zeptal se. Doktoři a sestřičky, řekl psycholog. Tom se zase zasněla. Teď to bylo místo, kde chtěla spáchat sebevraždu. Bylo to její nejoblíbenější místo v Praze. Petřín. Měla v úmyslu skočit do kolejí lanovky, když pojede dolů. Skočila. Všichni tam byli a křičeli. Jak skočila, tak se probrala. Cukla sebou. Děje se něco? Zeptal se psycholog. Ne nic, řekla to Jure. Druhý den byla převezena do bohnické léčebny, kde měla zůstat 3 měsíce. Proč tady musí být? Zeptala se. Protože se chtěla spáchat sebevraždu a to nemůžeme dopustit, řekla jedna ze sester, která u ní byla. Dali jí bílé pyžamo a odvedli jí do pokoje. Tady je tvůj pokoj, budeš mít v pokoji spolubydlící, řekla doktorka Sníkalová. Jinde je nejlepší spolubydlící, kterou si mohla dostat, pokračovala. Nechám tě tu zabydlet a každých 10 minut je kontrolovat, co děláte, řekla a odešla. Julia si dala kufr na postel a začala si vybalovat. Čau, já jsem Linda. A ty jsi? Začala konverzace Linda. Julia. A můžu ti říkat Julča? Zeptala se Linda. Klidně. Julia se sedla na postel. Proč jsi tady? Bipolární porucha záchvat z teku. Co to je? Pokus o sebevraždu. A proč? To je dlouhý příběh, odpověděla Julia. Máme čas, budem to ještě dlouho. Dobře. Prostě moje psychika je na dně. To ještě zjistili, že mám sklony k sebepoškozování. Ale nevím, jestli jsi slyšela o tom, co se stalo v Praze, v té fakultě. Já slyšela, odpověděla Linda. Ty jsi tam byla? Pokračovala. Jo, byla. A kéž by mě taky nezastřelil, aby mi ušetřil bolest a za přátelé, které jsem tam měla, a trauma. Kdyby mě zastřelil, nemusela bych tady být, zařvala Julie. Když v tom přišla sestřička na kontrolu a řekla, všechno v pořádku, uslyšela jsem křik. Ne, nic se nestalo, řekla Julie. Sestřička přikývla hlavou a zase odešla. To byla ta kontrola, ptala se Julie. Jo, chodí tu furt, řekla Julča. Linda. V tom se ozval jakýsi hlas. Tabletky, co to je, zeptala se Julie. Dávají nám léky, odpověděla Linda. Tak pojď, a šli k hloučku lidí, Vyvolávala se tam po jménech. A najednou Julie Drdová. Julie přišla k okénku a sestřička jí dala lajky. Ale Julie řekla, ale já je nepotřebuju. Chceš dělat problémy? Prskla na Julie sestřička. Ne, odpověděla Julie. Tak ber. Julie si vzala tabletky a snědla. Za 2 minuty se cítila strašně ospalá. Šla do pokoje a koukla se z okna. Viděla, jak policie přiváží někoho do budovy, kde byla, a viděla to i Linda. Ale ne, řekla Linda. Kdo to je? Zeptala se Julie. Ale ne, opakovala dokola Linda. A skočila, točila se do pubíčka. Za nedlouho přišla sestřička a zavolala doktorku Smíkalu. Dohromady utěšovala Lindu, aby se uklidnila. V tu dobu už Julie spala kvůli práškům. Další den ráno šla Julie na snídaně a potkala ji tam. Tehle, co včera přivezla policie, řekla si Julie pro sebe. Dívala se přímo do očí. Najednou Julie otekla do pokoje a ona za ní
A ona za ní otevřela dveře, které Julia před chvíli zavřela a přitlačila ji ke stěně. Kdo jsi? Tak trochu to nechci říkat, to je takový prostý slovo, protože se mi to tam trochu hodilo. A my to přežijem. Nás to neskazuje. No, ale mamka mě... Co já? Co jsi napsala? To si přečti. Já jsem jednou doma řekla s prostý slovo, mi to ulítlo a ty s tom... No to jo, to je něco jinýho. Tohle je literatura, tam se to může. Jo. Yeah. Oh. Za chvíli přiběhly sestřičky a doktorka Slíkalová. Lízo, to by stačilo, řekla doktorka a odtáhla ji. Julie v šoku řekla, kdo to byl? Líza, byla tady a taky utekla. A včera ji našli a přivezli zpět. Julie vytáhla deník a začala si psát. Co píšeš? Zeptala si ji Linda. Deníček, odpověděla Julie. Nechceš poznat další lidi, kteří tu jsou? Zeptala se Linda, teď ne. Proč bych se měla bavit s blázny, který tu jsou zavřený, řekla si Julie pro sebe. Další den byl před Julií. V noci se honily v Julii hlavě věci jako proč jsou tady všichni, kolik jich tu je a co chtějí, kvůli čemu tady jsou. Když byla ráno, rozhodla se Julie vylézt z pokoje a kouknout se, kdo tu všechno je. Když se koukala na společnou místnost s gaučem, kde dívky koukala na starou bednovou televizi s černobírým obrazem a o 2 metry byl stůl, kde holky hrály karty. A jak se na to Julie dívala, tak k ní přišla jedna z dívek. Ahoj, ty seš tu nová, že? Řekla. Jo, jsem, vyptala za sebe Julie. Jmenuje se Dominika. Já Julie. Kdy jsi přijela? Zeptala se Dominika. Před 2 dny. Slyšela jsem, že na tebe vyjela Líza. Jo, dá se to tak říct. Pojď, ukážu ti holky. Řekla Domča a táhla Julie ke stolu, kde parta dívek hrála Černého Petra. Holky, tohle je Julie. Je to nová, takže ji ukazuju a seznamuju ji s kamarády. 3 holky u stolu kouřily a Julie si řekla, oni můžou kouřit? Holky neodpověděly, až na jednu, která vypadala strašně. Julie ji odpověděla taky ahoj a s Domčou šli dál. To byla Týna. Když byla malá, dostala k narozeninám štěňátko, ale zjistilo se, že je alergická na srst, takže jim máma řekla, že to štěňátko musí dát pryč. Týna byla na dně, takže si vzala kanistr s benzínem a polila se na místech, kde měla vyrážku a zabavila se. Od té doby je tady. Vyprávěla Domčka. Jak to je dlouho, zeptala si Julie. Nevím, 2-3 roky. A tohle je konec první kapitoly. Já díku Anice, že jenom k tomu řeknu, smekám. Jako ve 13 letech napsat něco takového, je podle mě pecka. Souhlasíte? Nechávám hlasovat. Tak já poprosím Manuaru, teďka bude písnička, pak se uděláme přestávku. Tak si to pak viděl. Neobrauje. Thank you.
abych vás neuspala. Tak Elvito, Jose de Aspiracu.